milion za stovku. Velká hra o velké peníze na frekvenci 1. Tak Hanko, 1000 korun je našich. Jo, to je super, úplně bezvadný. Mám takovou radost. Poslední stovku v kapse mám, přemýšlím, co s ní udělám. Nejspíš ji změním za pár piv. No tak jste častým výherce, máte totiž 1000! Já našel včera kilo na zemi, hned jsem ho vrazil do ženy. Nepěn láskou je člověk živ. Evo, měníme vaši stovku za 1000! Jo, je to tam! Mě teď pár stovek hřeje na těle. Mám nové šaty, přátelé. A s každou stovkou jsem víc šik. Odkud vy jste se nám dovolal? Takže Holíšov. Tak tam vám pošleme 1000 korun za vaši stovku. Jak začala ta soutěž, tak jsem je začal sbírat. Aha. A opravdu žádnou už jsem nepustil. Výborně, kolik jste jich zatím teďka nazbíral, jen tak jako bajvočko? Bajvočko přibližně tak kolem 50. Hezky! Milion korun za stovku můžeš mít, koktejly a rum si na Havaji pak pít, garáži na zemi mít, perský koberce, jedno zdal ze Splzně si, anebo z Liberce. Milion korun za stovku můžeš mít, koktejly a rum si na Havaji pak pít, garáži na zemi mít, perský koberce, milion za stovku rozdává. Uh-huh.